Tak, zdravím všechny posluchače a diváky podcastu Volání Kanady. Moje jméno je Marek a rád bych tady přivítal hosta Dana. Ahoj. Ahoj Marku, díky za pozvání. Já děkuji, že jsi přijal naší pozvánku do tohohle podcastu. Abych vám úvodem představil, kdo je vlastně Dan, tak Dan je lektorem českého jazyka v Kanadě i v Česku a zároveň je to redaktor, videotvůrce a zakladatel vlastního žurnalistického média na YouTube. Děkuji za představení, asi jsi řekl úplně všechno. Super. Dnešní podcast bude vlastně o výměnném pobytu v Kanadě, který měl Dan možnost zažít. Vlastně studoval v Kanadě, žil v Ottawě, což je taky taková neprobádaná část Kanady v rámci našich podcastů, že jsem rád, že si popovídáme i o tomhle městě na východě Kanady. A předávám ti slovo. Tyjo, hele, zajímalo by mě všechno možný o výměnném pobytu v Kanadě, jak si takový vlastně pobyt zařídit, co všechno to vyžadovalo a jaký celkově byly tvoje zkušenosti v Kanadě? No, je pravda, jak jsi řekl, že Ottawa zrovna není destinace, kterou by si primárně jako Češi vybírali za svým jako cestováním většinou, tak to je tak jako Toronto už je takový jako proslavený tímhletím, nebo Vancouver. A proč zrovna Ottawa? No, z jednoduchého důvodu. Jak ono teďka fungují na univerzitách různý vlastně studijní jako programy, přes který je možný vyjet do zahraničí. Ten nejznámější tak je asi Erasmus+, což je evropský program. A většinou, aspoň na těch menších univerzitách, nejsou moc možnosti vyjíždět do Asie nebo Severní Ameriky, ale spíš je to jako Evropa, často jako oblíbený je Španělsko, Portugalsko a v takových těch případech, co si říkám, jestli to má vůbec jakoby smysl jezdit třeba na Erasmus na Slovensko, do Polska, OK, jako asi pro někoho jo. Já tím, že jsme byli u našich známých v Torontu několik let zpátky, to mi bylo čerstvě asi 18 let, tak jsem si říkal, že se do té Kanady musím ještě někdy vrátit. Hrozně se mi to líbilo, byli jsme tam 2 týdny v Torontu, týden jsme byli v New Yorku a říkal jsem si, že když bude možnost, tak se tam musím vrátit. No jo, taky jsem se rozhodoval na konci bakaláře, jestli pokračovat na magistra a jednou vlastně z podmínek, co jsem si dal, že když budu pokračovat, že si vyjedu na nějaký studijní pobyt, abych jako využil. Víš, jako už asi nikdy v životě nikdo jako nepřijde, hele, tady máš prachy, můžeš tady půl roku být jako někde za naše peníze a utrácet je, jo. Proč Ottawa? Já tím, že jsem studoval bohemistiku v tu dobu, tak jsem neměl úplně jako široký možnosti, co se týče jako výjezdů, většinou to musí souviset nějak s tím oborem a s tou češtinou tak jediná možnost byly český centra. Český centra v Severní Americe, který ve většině případech tak fungují na bázi vlastně dobrovolnictví, že tam všichni pracují jako dobrovolníci. Takže většina lidí, co asi bude chodit tady na ten podcast, tak jezdí do Kanady na Working Holiday víza, jezdí tam pracovat za peníze, jo, já jsem tam měl pracovat zadarmo. My jsme se vlastně dohodli s Českou školou v Ottawě, byl jsem v kontaktu s celou vlastně řadou škol v té Severní Americe, ale v té Ottawě tak právě jsme měli s mojí budoucí šéfkou schůzku, s Jarkou a sedli jsme si lidsky a oni do toho měli jako obrovský zápal. Bavilo je to, pořádali vlastní akce, učili češtinu od vlastně nejnižších vlastně malých dětiček od 2-3 let až po vlastně babičky, přičemž myslím, že jedné paní tak je dokonce už teďka přes 70, jo, takže hrozně vlastně široká věková škála a rozhodli jsme se, že bychom teda to mohli uskutečnit, ale měl jsem jednu podmínku a to bylo to, že by mi sehnali rodinu, kde bych mohl bydlet. Protože s těmi penězi, co jsem dostal od školy, které byly fajn, ale nestačily by na to, abych tam vyžil s bydlením. Kdybych platil bydlení, tak bych v podstatě všechny ty peníze dal jenom za to bydlení a zbytek bych si hradil sám. Což on ten grant ani není dělaný na to, aby člověk jako z toho pokryl všechno. Nicméně země jako Kanada by se prostě nedala zvládnout, když by se platilo bydlení. Takže
našli rodinu, ve které bych mohl být, přičemž všichni byli od začátku hrozně nápomocní a teď už vlastně před tím odletem, tak jestli někdo čekáte, že je to sranda, že jako si řeknete, hele, poletím do Kanady, tak takhle jednoduchý to není. Bylo to vlastně několik měsíců příprav a stálo to za to, ale musíte jako mít pevný nervy a připravit se na to. Ideálně už předem si nastudovat, co to všechno obnáší a že vás to taky i bude něco stát, vlastně ta příprava, zejména hlavně ten čas. U mě v mém případě tak to bylo jednak získat ty víza, což bylo dost natěsno, jelikož jsem měl v půlce února odlítat a ten půl se otvírá někdy na konci prosince. Jo, takže to muselo být vlastně všechno vlastně připravený. Já už jsem měl všechny dokumenty. Pro vás, co nevíte, tak tam je vlastně několika bodový systém. Vy musíte splnit určitý požadavky, nahrát určitý dokumenty, kanadská vláda vám to musí schválit, poslat zpátky a ten proces někdy může zabrat docela dost času. Tudíž já jsem si všechno připravil dopředu, abych to mohl hnedka, jakmile mi kanadská vláda to schválí, hnedka zadat další bod a díky tomu jsme to stihli. No, to byla jedna věc. To vízum tak jsem měl v půlce ledna, měl jsem ho za necelý 3 týdny, nepochopil jsem, že se mi to povedlo získat tak rychle. Byla to teda ta klasická pracovní working holiday víza, jako si bere většina lidí. A pak byla ta druhá věc, a to vyhrát výběrový řízení na škole. Měl jsem štěstí, že v tom letním semestru se nehlásilo asi tolik studentů, jelikož ten můj výjezd tak byl drahý. Jo, prostě byla to ta nejdražší destinace, tudíž z toho grantu jde nejvíc peněz. Cílem té fakulty logicky dává to smysl, jo, že chtějí vyslat co nejvíc studentů, a než aby vyslali jednoho. Nicméně mně se tam povedlo to vyhrát, to řízení, taky na té fakultě, jak to byla spousta papírování. Možná to bylo i náročnější ten proces, než získání těch víz, jelikož prostě chcete, aby vám někdo dal peníze. A bylo to teda přes Erasmus, což je normálně evropský program, ale nevím, jak je to na jiných školách. U nás tam byla na stránkách někde dole v rohu klauzule, že pokud si student najde organizaci, kde chce absolvovat praktickou stáž, tak není problém, když to bude mimo Evropu. Může si ji vlastně najít kdekoliv na světě. Jenom pak musí vyhrát to výběrko a musí to nějak souviset s jeho studiem. A jenom když do toho skočím, ten Erasmus, ono se to opravdu tady jmenuje Erasmus, i tahle ta cesta do té Kanady? Je to jako kdyby grant přímo od Evropské unie, nebo to je nějaký jakoby jiný nějaký organizace? Teďka se to přesně jmenuje, myslím, nějak Erasmus Plus nebo Erasmus Plus, nevím, je to prostě jeden z těch vlastně programů toho Erasmu. Je to, já už nevím, kolikátej to je jakoby ročník toho, že oni vždycky ty granty dávají na určitý období a pak to nějak jako revidujou a dávají to vlastně znovu. To je zajímavý. Ale jenom, co tě motivovalo zrovna na Kanadě, jako kdyby, že měl jsi tam třeba na výběr i nějaký jiný, jako vzdálenější destinace, byly tam třeba Spojené státy, Austrálie, nebo tam z těch vzdálenějších byla jenom spíš ta Kanada? Byli jsme v kontaktu se školami z Kanady a z Ameriky, ale jak říkám, všichni jsou dobrovolníci, takže někde to ztroskotalo lidsky, že jsme si buď úplně nesedli, a co byl vlastně největší problém, tak bylo sehnat to ubytování, jo, protože jako lidi jsou mnohem otevřenější v Severní Americe, než bych řekl v Česku, i co se týče nějakého jako šérování a td., ale byl to dost jakoby problém v tu chvíli. No, jak jsi teda vyřešil to ubytování? V podstatě, protože jsi říkal, že vlastně tam byl problém, že s tím ubytováním, že ty peníze jsi měl vyhrazený maximálně tak na zaplacení ubytování. Jak jsi to teda vyřešil, aby to tak nějak všechno šlo ruku v ruce? Byla to vlastně jedna z podmínek, co jsme si dali s českou školou, přičemž to byla jejich práce tohle. Víceméně jim se podařilo sehnat rodinu. Jedna vlastně rodinu, kde ta paní byla vlastně potomek Čechů, tudíž teďka Čecho-Kanaďanka, za manžela už má Kanaďana, a
s tou jsme se dohodli, zavolali jsme si, ona řekla, že by byla ráda, kdyby někoho měla, s kým by si mohla povídat česky, s kým by mohla řešit češtinu a zároveň měla doma obří knihovnu, kterou potřebovala protřídit, ale její čeština nebyla tak dobrá a neměla takovou znalost o té české historie a literatury, tudíž, že by s tím potřebovala pomoc. A na základě toho jsme se dohodli, teda, že já jsem jim pomáhal, i vlastně co se týče okolo domu. Pomáhal jsem jí tady s těmi věcmi okolo a přispíval jsem jí nejdříve jenom pouze $100 měsíčně na jídlo, později už jsem mi pak začal dávat vlastně více a ve výsledku tak jsme s Monikou i s celou její rodinou zůstali v kontaktu, sedli jsme si lidsky a teďka už jsme se 2krát potkali i v České republice, když přiletěli sem. Takže to bylo víceméně jako shoda, vlastně spousta náhod, ať už ty víza, že byly tak rychle, že se mi povedlo vyhrát to výběrko, kde jsem byl jako na prioritě úplně nejníž a že se vlastně našla takhle úžasná rodina. To je super, to zní dobře. Když se vrátím k tomu vyřizování víz, takže ty si teda říkal, že to probíhá hodně podobně, jako když si vyřizuješ, nebo vlastně to je úplně identický, že ty si jako dáváš tu žádost o working holiday víza, ale potom tam ve finále jsi jako kdyby studující v rámci toho výměnného pobytu? Takhle, já jsem tam nebyl na univerzitě, já jsem tam byl v české škole jako lektor toho českého jazyka. Tudíž já jsem potřeboval oficiálně mít pracovní víza, abych mohl pracovat a hlavně v Kanadě tak se hodně existuje tam vlastně určitá vlastně ochrana dětí. Je to vlastně, a řekl bych, mnohem lepší vlastně systém než v Česku, tudíž člověk, teď mě neber za slovo, ale z toho, co jsem pochopil, člověk, který bude mít v rejstříku nějaký záznam, tak nemůže pracovat s dětmi. Tudíž já jsem potřeboval pracovní víza a po příjezdu jsem si potřeboval vyřídit police record check, aby vlastně mi projeli databázi a dali mi osvědčení, jo, můžeš pracovat s dětma. Jo, protože v rámci té práce tak jsem několik vlastně hodin měl i v dětských třídách. Takže to jsi měl a potřeboval si k tomu nějaký dodatek k těm vízům, protože tuším, že na těch working holiday vízách, přímo na tom papíře hlavně, tak tam je snad napsaný, že se právě nesmí pracovat s dětma. Takže měl jsi tam nějaký speciální dodatek, nebo to nějakým způsobem bylo jakoby ochráněný tohleto? No, já jsem teda doteď nebyl vědom, že něco takového tam je. Každopádně já jsem dodal, jediný, co jsem zaklikával jinak než všichni ostatní v těch working holiday vízech, že už mám zařízenou práci, ale nikdo se mě pak už na nic neptal, nechtěl nic dodat, nic. OK, tak asi jo, asi to je správně. Já právě si pamatuju, když jsme dostali ty papíry, zkoumali jsme to, co jsme to vlastně na tom letišti všechno dostali, jaký tam jsou ty podmínky, tak tam právě snad byla jako taková poznámka, že se právě nesmí pracovat s dětmi. Takže to mě právě jenom překvapilo, jestli to nějakým způsobem bylo rozdílný, ale tak asi pravděpodobně ty kanadský na těch vízech asi věděli, co dělají, takže bych řekl, že to bude určitě v pořádku. Jenom právě jsem si na to teď vzpomněl, že si to pamatuju právě takovýhle dodatek, ale tak asi to bylo všechno v pořádku. Hele, řekl bych ti, jak to na těch vízech mám, ale ta víza jsem ztratil někde během tripu v Americe, takže je teďka má nějaký místní člověk, co je našel, nevím, ale už jsou stejně platný. Jasně. No tak paráda, takže jaký byl tvůj první pocit z té Kanady? Celkově samozřejmě k té práci toho lektora, k té univerzitě se ještě dostaneme. Zajímá mě takový ten první pocit, když tam se přiletěl, jak to na tebe celý působilo, ta Kanada? No, jako dvakrát jako dobrý první dojem to nebyl. Protože už v Torontu jsem zjistil, já jsem přestupoval v Torontu a zjistil jsem, že mi ztratili kufry. Tudíž já jsem přiletěl s batůžkem, kde jsem měl svoje notebooky, kameru, mikrofony, veškerou vlastně elektroniku. Prostě to nejcennější, co jsem si bral, tak jsem si nechal v příručáku a jinak jsem neměl vůbec nic. A stál jsem tam po 16-hodinovém letu, 20-hodinovém, teď nevím, jeden let byl 16, druhý 20, teď nevím, jestli to bylo tam nebo zpátky. A byl jsem úplně vyřízený, v letadle jsem skoro nespal. A jenom jsem čekal, jak tam byl pás s těma kuframa, kdy jako přijdou ty moje kufry a ono
Nic. Pak jsem zjistil, že mě zaměnili, že nějaký Lukas Macio dostal moje kufry, asi Macio Makoli zní podobně, no. Každopádně jsme se s ním pak i díky té rodině tam byla hrozně nápomocná, jako pomáhali mi ty věci řešit. A na co jsem se nepřipravil, já neumím francouzsky. A to spousta vlastně lidí taky zvyklá tam mluvit ve francouzštině. Samozřejmě angličtina taky, ale často pak na těch call centrech byla jenom francouzština. Takže tohle jsme po příjezdu řešili několik dní. Naštěstí mi bylo půjčeny nějaký základní věci a mohl jsem si nakoupit nějakou vlastně základní hygienu. Nakoupil jsem si v Costcu nějaký značkový prádlo s tím, že ta letecká společnost mi to pak zpětně proplatila, takže ve výsledku říkám jako docela fajn, OK, mohl jsem si tady koupit prádlo za prachy té společnosti a ve výsledku pak ty kufry jako za asi 4 dny dorazily. Takže to bylo takový dobrodružo a i ta česká škola byla moc vstřícná, že my jsme měli první meeting hnedka druhý den po mém příletu. Tam jsme si řekli jako základní věci, všichni na mě nachrnuli, co po mně jako budou chtít. Já jsem z toho měl hlavu kolem a dali mi nějakých jako 4-5 dní na adaptaci, než vlastně byla ta první sobotní výuka. Takže do té doby přišly kufry a všechno bylo v pohodě. A ten první dojem, já jsem přijel, měl jsem na sobě zimní bundu, že jo, mikinu a přijela mě vyzvednout ta rodina na letiště, přičemž Monika přijela s Davem, Dave její manžel, jo, a Dave prostě venku 0 stupňů, přijel v lehký bundě, v kraťasech, já jsem tam klepal kosu, říkám, tak jo, tak to jsou asi zvyklí na mnohem horší a s tou zimou, tak to jsem se pak taky docela trápil, aspoň ze začátku. A to mi bylo řečeno, že v tom únoru, kdy jsem přiletěl, že už ta největší zima je jako za mnou. Ale když pominu vlastně tu patálii s těma kuframa, tak si nemám na co stěžovat, jelikož všichni byli hrozně milí, úžasní a ta Ottawa je to něco jiného. Je to něco jiného než Toronto, je to něco jiného než Vancouver. Já bych řekl, že je to taková jako předostlá vesnice. Tam se člověk všude dostane autem, zaparkuje v centru jako bez problému a jako hromadná doprava je hrozná, ale to už asi předbíhám. Jo, tak to je klasika, no. V Severní Americe, že ta hromadná doprava není úplně dobrá, samozřejmě jsou nějaký výjimky, nějaký americký nebo kanadský města to mají třeba lepší než jiný. Ve Vancouveru to MHDčko fungovalo celkem dobře, jsou tam i ty C-busy, dalo se přejíždět vlastně mezi těmi pobřežími nebo mezi tím downtownem a tím North Vancouverem, to bylo dobrý. Ale věřím, no, ale ta Ottawa je hodně evropská, ne? Já nevím, jako právě, co si všechno procestoval v Americe, případně v Kanadě, když jsi to srovnal s těma městama, ale ta Ottawa je taková, připomíná spíš třeba tu Anglii, Francii, nebo je to jenom takový, jako co se o tom říká a není to úplně pravda? Tak co se týče té architektury, tak to není jako ten klasický typ toho severoamerického města. Těch mrakodrapů tam člověk najde pár v centru a jinak je to spíš, je to takový víc jako já bych říkal vesničkový, protože tam člověk vyjede 5 minut z centra a najednou má prostě alej rodinných baráčků. Je to, kdyby tam nebyl parlament, tak si říkám, že by to vlastně nebylo ani nějak významný město. Je hrozně hezký, je tam spousta zeleně, spousta míst kam jít, hraje se tam hokej, že jo, ale působí to tak jako hrozně, že člověk jako 20 až 30 let bude bydlet v Torontu, po té 30 už je to spíš jako, hele, půjdem bydlet do Ottavy, jo? Zmínil jsi hokej? Šel jsi na nějaký hokejový zápas Ottavy? A byl jsem jednou, byli jsme s celou rodinou a je to teda trošku úplně jiný než u nás. Je to spíš takový jako divadlo. Ti Kanaďani si tam prostě jdou sednout a takový ti jako to říkám ty největší extrémy, že jo, ale prostě si tam přijdou sednout, dají si tam ty 3 táci s tím jídlem a jako koukají na to. A ten první dojem byl hrozně zvláštní. Jako u nás, tak člověk jde na hokej, tak je hluk, fandí se. Já jsem tam, nevím, když jsem koukal do telefonu nebo něco dělal okolo, s někým si povídal, nevím. Ale ani jsem si nevšiml, že už ten zápas začal, protože tam je prostě ticho a všichni jenom tak jako koukají, maximálně jako se zvednou. V půlce zápasu, když se jim nelíbí výsledek, jo, že to, co jsme zrovna byli, tak to byl, snad prohrávali senátoři 1-6, tak půlka haly se vyklidila a si říkám, ty jo, tady dají jako 5 000, jako když to přepočtu 5 000 korun pro celou rodinu za zápas a pak to po
40 minutách zbalí a odejdou. Jo, je to jiný. Pak samozřejmě ty playoff, oni jako víc rotí ty playoff, ale tady to bylo jako v rámci ještě sezóny. Jo, máš pravdu, no. Taky jsme byli několikrát právě ve Vancouveru na hokeji a je pravda, že ta atmosféra je úplně jiná oproti těm evropským hokejům nebo českému hokeji konkrétně. Ale zase má to něco do sebe jako tou kvalitou na tom hřišti jako a obecně to okolo, ta show prostě jako mně se to moc líbilo, ale věřím, že nebo je to rozhodně jiný, no. A občas to může působit, že ten hokej je vlastně taková zástěrka tomu, že se tam jde člověk najíst, posedět, pokecat s kámošema a u toho se podívat třeba na ten hokej, no. No, s tím pitím, tak to nevím. Jako tomu jejich pivu, tak tomu jsem nepřišel na chuť za celý můj pobyt, teda. Fakt? Ochutnal jsi více roznaček, nebo... jsem a Ottawa je známá tím, že tam je spousta malých pivovarů, takže když jsem někam šel, tak jsem jako se snažil vždycky ochutnat něco novýho. S každým dalším pivem, co mi nechutnalo, se ta tendence zkoušet nový snižovala, ale pak jsem vlastně skončil na tom, že když jsme někam šli, tak jsme šli spíš do irský hospody, kde už se jako dělal nějaký ten evropský typ toho piva, no. Oni jak to mají, jako podávají spíš jako teplý, bez čepičky, no, je to zvláštní, je to jiný. Jo, souhlasím. Máš pravdu, že takže Guinness nejistota, jo? Toho evropský piva. Guinness, anebo jiný irský piva, teď nespomínám jejich názvy. Guinness je zase takový trošku jako pak už hořkej na mě a já nejsem zase takový jako pivař, že bych jako pil pravidelně, ale tam jako říká tomu člověk jako musí zkusit to. Super, no, aby jsme třeba úplně neskákali od témata k tématu, zůstaneme ještě u té Ottavy. Máš nějaké doporučení, nějaký zajímavý, pěkný místa, co člověk určitě nesmí minout, když se vydá do Ottavy? No, rozhodně ten hokej. Jako zajít si na hokej, na NHL, to by bylo fajn. Pak centrum. Centrum taky moc hezký. Večer, jako noční život v Ottawě Ottawa není úplně ta destinace na noční život. To už je asi lepší to Toronto na tohle a nějaký ty jako party. Ale na dobré jídlo, na nějaký večerní posezení fajn. A rozhodně pak Rideau Street a okolí parlament. A co stojí za to je, dá se tam dostat na loď, na nějakou privátní jachtu a když si to domluvíte ve skupině, tak to vyjde třeba na $50-60 na nějakou hodinku a půl. Člověk pak vidí celou tu Ottawu, vidí z druhé strany ten parlament a to stojí za to rozhodně, to můžu doporučit. OK, to zní zajímavě. No já si ještě pamatuju, já si teď jenom, jestli mi to nesplývá s Quebecem, ale vím, že v zimě se tam dá bruslit právě na té řece, nebo jako na takových těch, že to je moc pěkný, lidi tam různě právě jezdí třeba z celého světa si to zkusit. Měl jsi tu možnost tohle zažít, nebo už tam v té době nebyly takový mrazy? Dělá se to, na kanálu se tam normálně v zimě bruslí, ale já už jsem na to přijel příliš pozdě. OK, škoda, ale tak si to pamatuju správně, že to tam je na těch kanálech. A taky blízko je taky spousta lyžařských středisek, ale taky lyže nebyly zrovna to, co jsem jako balil do kufru. Jasně, no. Jo, to chápu. No a myslíš si, že takhle jako to město má co nabídnout, nebo je spíš taky třeba dobrý si půjčit to auto, projet to v okolí, podívat se třeba někam do okolí? Máš tam třeba nějaký takovýhle jako tipy na místa pěkný? To je hrozně těžká otázka, jako jestli má co nabídnout. Má co nabídnout, ale záleží asi, co bys jako vyhledával. OK, tak když bych to vzal třeba jako, že zajímá mě nějaký, dáme třeba 2 roviny, zajímají mě jako architektura, nějaký třeba zajímavý místa, ikonický místa, tak to je ten parlament určitě. A je tam třeba i pěkný, jako je tam nějaký historický centrum, jako třeba ve Vancouveru je ten Gastown, jo, jako původní část toho města, něco takového i pěkného historického v té Ottawě? No, takhle, ono historického, záleží, co bereš jako historii, ono většinou asi, já jsem třeba moc nejezdil po těch městech v Severní Americe po historii, jelikož ta historie je tam opravdu jako velmi krátká a s Evropou se to nedá, co se týče nějakých historických památek, moc srovnávat.
A co se týče Otavy, tak je tam spousta muzeí, je tam Národní galerie, je tam Národní muzeum, Přírodovědecký muzeum. Tím, že to je hlavní město, tak jsou tam vlastně ta muzea a to rozhodně stojí za návštěvu. Pak, jak jsem říkal, okolí toho parlamentu. OK. A když bych to bral jako, že mě zajímá příroda a nějaký různý parky, jsou tam taky takovýhle místa? Ta Otava je tím prošpikovaná, jako mně se i hrozně líbí. Já když jsem jezdil cvičit, tak jsem jezdil na kole, jelikož ta doprava tak tam byla žalostná. Tam, když se člověk chtěl dostat do centra, tak jel tou dopravou 1,25 až 1,5 hodiny. Autem je tam člověk za 20 minut pro porovnání, takže tragédie. To kolikrát, když jsem někam jel, tak jsem si radši vzal za těch $20 ten Uber, než abych musel absolvovat tohleto peklo. A člověk tam je vlastně pořád u přírody. Jako je tam spousta pláží okolo. Tím, že já jsem bydlel vlastně na okraji, tak jsem to měl vlastně před sebou. A každý den jsem jezdil kolem Crystal Beach, kde to jako bylo hrozně pěkný, jako v létě. A jinak tam jako člověk vyjede z Otavy a je víceméně jako v divočině. Ale co se týče toho východu, tak ta příroda je víc evropská. Ten Vancouver tak mě asi oslovil o něco víc, ale taky to jako má svoje kouzlo. I v tom Quebecu jsem byl nějakou chvíli, byl jsem tam 2 týdny na kempu v létě a tam vlastně ta jezera, jo, tam je pár chatek a jinak prostě jezera, lesy, taky to má jako svoje. Jo, věřím. Já už jsem to právě říkal jako v minulém podcastu, ale právě když jsem třeba přijel, protože jsem žil ve Vancouveru a na podzim jsem letěl právě na východní část té Kanady, konkrétně do té Ottavy, do Toronta, tak mě právě překvapilo to úplně jiný to prostředí, nádherná barevnost těch stromů a jako bylo to právě úplně jiný, taky se mi to líbilo, rozhodně mi to taky přišlo evropštější. Ten západ z té Kanady je fakt kanadský, jako v pravém slova smyslu, jako protože to něco možná třeba srovnatelný s Alpama, ale jako je to hodně unikátní ta příroda tam. A to Toronto tak je, bych řekl, tomu Vancouveru mnohem blíž než Ottawa, co se týče jako té struktury toho města. OK, zajímavý. No tak jasně, je to vlastně jako poslední město, který ještě jako plně anglicky hovořící, pak už fakt máš tu francouzskou část. Určitě to má nějaký vliv. No, a co se týče Ottavy, tak tam je to anglicky, tam je všechno v angličtině. Ale jakmile člověk přijede do Montrealu, tak tam už jsou nápisy všechno ve francouzštině, jo? Tam už to je trošku složitější, ta Ottawa je pořád trošku jinde. Je v Ottavě, jakoby, jsou dvojjazyční ty názvy, anebo už je to pak, jakoby, nebo je to jenom v angličtině, ale potom Montreal je zase úplně extrém, že to je všechno ve francouzštině? Tak jak říkáš, v Ottavě tak je to v angličtině a v Montrealu je většina jako těch nápisů ve francouzštině. OK, to je zajímavý. Super. Ty jsi i nakous to cvičení, že vím, že miluješ prostě fitness, všechno kolem toho, přeci jenom točíš o tom právě zajímavý videa, na některých z nich jsem se koukal a děláš to moc dobře. Děkuji. A není zač. Tak se chci zeptat, jak to bylo třeba s fitness centrama nebo obecně to cvičení v Kanadě, jak se to třeba liší s posilovnama tady v Česku? No, záleží, kam člověk přijde. Co se týče finanční stránky, tak je to tak 2x dražší ta jako permice, ale ono se to nedá úplně jako přepočítávat, jelikož to je i s potravinami, to je ze vším. Je to prostě trošku jiná úroveň toho životního stylu, co tam mají. A já jsem teda vyzkoušel několik fitek, přičemž většina z nich tak se nedají vůbec jako prostorově srovnávat s tím, co je najdeš u nás. Je to všecko obrovský, ty stroje, tak tam jsou několikrát, činky, tak tam jsou jako několika prostě desítek metrů jako stojanů s činkama a člověk, já než jsem se tam začal orientovat, kde co je, tak mi to taky jako chvilku trvalo a co můžu říct teda, že jako oni mají trošku jako víc těch značek suplementů, takže člověk tam přijde do toho supplement storeu jako specializovaného a mohl by tam jako strávit celý odpoledne. Jo, jako je to taky trošku jiný a přijde mi, že tam si lidi jako jedou víc sami na sebe. Jo, u nás, já jsem zvyklý, když přijdu do šatny a řeknu čau, ahoj, všichni, většina lidí, co zrovna nemají úplně jako špatný den, tak je jako pozdraví
a pak už jako ve fitku, když tam chodíš nějakou dobu, že jo, tak tě začnou jako všichni tak jako už poznávat, už jako víš, kdo tam zhruba chodí z těch jako stálic a tam ne, tam si každý jede svoje. Já jsem tam právě poprvé přišel do fitka a jako říkám hi a nikdo nic a ještě na mě koukali jako what the fuck, co po nás jako chceš, my jsme se jako přišli odcvičit a na tvůj jako pozdrav nebo to, že se chceš vykecávat, není někdo zvědavej, což jo, je to trošku jiný, každý tam jede tak jako na sebe v tomhle. OK. A jaká ta permice se tam vyplatí? Je to spíš jako třeba na nějaký týdenní bázi, měsíční, nebo je rovnou nejlepší si koupit třeba roční kartu? No, spousta těch fitek to tak má postavený. Planet Fitness je tím známý, že tam si to člověk zaplatí na rok a vyjde ho to nejvýhodnější, přičemž oni trhají peníze na tom, že si to lidi zaplatí a už tam pak jako většina z nich nikdy nepřijde, že jo. Ale u těch serióznějších fitek, nebo dalších fitek, jako je třeba Good Life, tam jsem chodil já, tak já jsem to platil každý 2 týdny. A zase záleží, nevybavuju si, jestli si dají kupovat vstupy, ale záleží, jak člověk často chodí cvičit. Tím, že já jsem chodil 4x, 5x v týdnu, tak se vyplatila ta měsíční permice a platilo se vždycky každých jako 14 dnů. Vycházelo na nějakých, mám pocit, 1000 korun za 14 dní. Jo, takže 2000 korun na měsíc. Jo, byla to změna taky. Jezdil jsem tam na kole, jako půl hodiny na kole tam, odcvičit, půl hodiny na kole zpátky, to tady jsem v životě nedělal, takže pak jako člověk zhubne a ani jako nemusí chtít, když tam jako občas pošle nějakýho hot doga nebo něco takovýhleho, jo. No jasně, ale tak jako to je hodně aktivní život tam vedle právě i tím kolem, je to jako rozdíl, ale jsou tam rovinky, dá se tam jezdit jako dobře takhle na tom kole? Jo, v Otavě 100%, v té části, co jsem bydlel já, tak to nebyl žádný jako záhul a člověk jak jezdil, já jsem jezdil tu trasu víceméně kolem řeky, kolem těch pláží a ve městě jsem jezdil minimálně, takže jako to bylo moc hezký. Říkám, jako to člověka ani jako nemůže jako mrzet nebo štvát jako tahle cesta, to nejde. Tam to byla fakt jako fajn. Teda jako párkrát jsem zmokl, jo, ale to se stane. A to jsi tam to kolo koupil, nebo jsi ho nějakým způsobem půjčil, nebo ti ho dala ta rodina? Ne, půjčila mi ho ta rodina a vím, že snad po druhý, po třetí, co jsem jel, tak jsem hnedka najel na nějaký špendlík a píchnul jsem, takže hnedka musel do servisu, říkám, jo, paráda, tak to je skvělý. Jo, jasný, no. A ta infrastruktura na to kolo, je tam jako, jsou tam nějaký cyklostezky vyložené, nebo jsou tam vyznačený ty části pro cyklisty vedle těch silnic? Protože vím, že ve Vancouveru to moc není, je to prostě ta Severní Amerika je hlavně dělaná pro auta, tak jestli jako je to cyklofriendly. Jo, Ottawa je, tam víceméně se dá na kole dostat po celém městě. Vím, že jednou jsem si dával ráno, když jsme měli nějakou schůzku, tak jsem měl hodinku na kole, teda dělal jsem tu zkušenost jednou a naposled, že jsme přijeli, byl jsem celý spocený a pak jsem najednou měl jako kooperovat s ostatníma lidma, což nebylo úplně fajn v ten moment, ale jinak na kole, když chce člověk jezdit, tak jo, 100%, tam to je na to uspůsobený a jsou tam i ty zvláštní cyklostezky nebo na silnicích i pruhy. Super, tak to je paráda, to je dobrý. No, ještě mě zajímá jedna věc ohledně Ottavy, než se přesuneme k tomu tvý práci v Kanadě, tak je to bezpečnost, protože se vždycky ptám každýho z různých měst, tak jak si tam cítil bezpečně, co ta situace tam, protože poslední dobou se to trošku zhoršuje v té Severní Americe i v té Kanadě, tak jak se tam cítil bezpečně v tom městě, v té Ottavě? Já můžu říct, že jsem nikdy neměl žádný problém. Ve dne, v noci, v centru, na periferiích, nikdy. Ale zase jako hodnotím to z pohledu 23 a 20letýho, 22letýho, kolik mi bylo, kluka, jo. Nevím, jestli ta situace by byla stejná pro holky, ale z mýho pohledu tak já jsem nikdy neměl žádný problém tam. Super, tak to moc rád slyším. Protože právě občas to bylo takový jako... Člověk si cítil trošku hůř, občas v tom Vancouveru mně přijde, tak jsem, nebo aspoň z naší zkušenosti, teda bych úplně jako to neházel do jedno pytle všechny, tak jsem rád, že ty si nezažil absolutně žádný problém v té Ottavě. Pak, když jsme byli v Americe, tak to už bylo trošku veselější, jako když jsme byli v San Francisku, ale ta Ottawa tak byla, já bych řekl, že je jiná trošku, než ty velký města.
A jiná v tom, co už jsme probrali, nebo ještě něco, co jako tobě jako rezonuje, že v čem je jiná? V tom, co jsme probrali, tím, že to má prostě takovou strukturu spíš jako toho menšího města, než jako strukturu, jako má Toronto nebo Vancouver. Super. Tak jo, děkuju moc za tuhle část, kdy jsme probrali Ottawu a přesuneme se teda k té tvý práci, tak jak probíhal třeba tvůj den, jak vypadal tvůj běžný pracovní den, jak se ti tam líbila takhle práce v Kanadě? No, vlastně nemůžu ti tady říct, že hele, v pondělí jsem dělal tohle, v úterý jsem dělal tohle, ve středu tohle. Fungovalo to tak, že výuka byla vždycky v sobotu. A v sobotu tak od rána do pozdního odpoledne tak byla výuka nejdřív vlastně u starších a potom u dětí. Přičemž já jsem tedy byl v obou třídách, tudíž na tu sobotu tak jsem se vždycky připravoval, což mi zabral ta příprava většinou tak den až den a půl. Plus do toho jsem ještě měl ve čtvrtek online doučování. Přemýšlím, jestli čtvrtek nebo středu, ale to není podstatný, bylo to doučování. Takže to byla nějaká jako ta moje praxe z toho, co jsem se jako naučil u nás na fakultě, jo, výuka té češtiny. To byla jeden takovej samostatný jako systém. Další věc byly akce. Jelikož ta česká škola byla dost aktivní, tak příprava na ty akce. Takže záleželo, co se zrovna sešlo. Já když jsem přiletěl, tak jsme zrovna začali řešit Velikonoce. A pak byla i spousta dalších akcí, co se pořádala společně s českou ambasádou, tím, že česká škola spolupracovala s ambasádou a často se pořádaly v jejich prostorech nějaké akce, ať už třeba se slavnými osobnostmi nebo lidmi, co do Ottavy přijeli. Jo, oni to mají rádi. Často se jako potkávat ty Češi, jsou pyšní na to, že jsou Češi, zároveň spolu můžou komunikovat v češtině, jo? To je jejich vlastně hlavní cíl, proč oni chodí do té školy. Oni nechtějí, abych je tam učil druhý zájmen. Oni si chtějí objednat pivo, když přijedou do Česka, popovídat si s babičkou a nepotřebují vědět, že máme osobní zájmena, přivlastňovací zájmena a tak dále, jo? Takže já jsem tam přijel vlastně s balíkem učebnic a rovnou jsem ho vzal, mohl jsem to hodit do šuplíku, protože jsem to vůbec nepotřeboval. Takže to je jedna ta část té práce. Pak ta druhá, tedy příprava těch akcí, tak tam to bylo dost různorodý, co bylo zrovna potřeba. Ale často jsme tvořili nějaký jako postry, nějaký upoutávky. Dále já jsem jim dělal fotografa, správce sociálních sítí, tudíž tohle to byla další část, jako editovat ty fotky, připravit to na socky. Rozjeli jsme společně Instagram, co česká škola v Ottawě teďka má a přebral po mně jeden můj kolega Radek, který to teďka vede, zároveň je i učitelem. A to je tak asi tato část, no. No, ty jsi vlastně zmínil ty lidi, kteří se chtějí učit česky, aby přesně mohli odcestovat jako za příbuznýma do Česka. Jsou to teda lidi, kteří se už třeba narodili v Kanadě nějakým jakoby českým přistěhovalcům jako kdysi a vlastně teď se takhle zpětně chtějí doučit tu češtinu? Nebo jsou tam i nějaký jako třeba Kanaďani, který prostě čeština a Česká republika fascinuje a chtějí se tu češtinu učit? Co to je takhle jako sortu lidí? Jsou to většinou potomci migrantů nebo přímo migranti, čeští. Nenarazil jsem na žádného rodilého Kanaďana, co by se chtěl učit česky. Vždycky tam je nějaká ta příbuznost k těm Čechám, k českým zemím. A jak jim to šlo, to učení té češtiny, respektive jaký z toho měl pocit? Byl tam nějaký progres za tu dobu, co jsi tam učil? Je to stejný jako u nás ve škole. Jsou lidi, kteří se posouvají velmi rychle a pak je tu skupinka studentů, u kterých to jde hůř. Ale vždycky, jako pak, když jsme spolu končili, tak to bylo jako hrozně hezký, že jako člověk tam viděl nějaký ten pokrok, to jo. Ale tím, že jsem tam byl jenom 4 měsíce, tak jsme ty možnosti měli jako dost omezený v tomhle směru. Takže ty jsi v Kanadě teda byl jenom 4 měsíce a pak ses vydal na cestování po Americe? Takhle. 4 měsíce jsem oficiálně tam byl přes ten program Erasmus+, který jsem měl zafinancovaný. To bylo od února do konce června. Tam jsme spolupracovali s tou českou školou. A v Quebecu tak byl český kemp Hostin.
kde jsem pak byl 2 týdny v létě jako vedoucí. No, já říkám český kemp, ale Čechů, nebo potomků Čechů tam bylo dost. Česky tam umělo mluvit tak do 10 lidí a spíše už to byl takový jako slavistický kemp. Takže tam jsem strávil 2 týdny, ještě si jako přivydělal nějaký peníz, trošku vlastně poznal i tu kulturu a více vlastně lidí v mém věku, i co nebyli vlastně potomci Čechů, a bylo tam spousta i vlastně ruských dětí, ukrajinských dětí hlavně. A potom jsem přijel ještě na pár dní do Otavy, dořešili jsme s českou školou poslední vlastně záležitosti, co jsme chtěli dořešit, a odjel jsem na 3 týdny do Vancouveru a z Vancouveru jsme pak jeli kolečko do Seattlu, San Francisca, Los Angeles a zpátky přes Vegas, Salt Lake City, do Seattlu a do Vancouveru. Hustý, takže takový round trip v podstatě jako dokola, a vlastně z Vancouveru jste potom letěli do Česka. Takhle, moji kamarádi, co za mnou přiletěli z Česka, tak letěli rovnou zpátky do Čech. Já jsem to měl jaký dobrodružo. Já jsem letěl zpátky do Otavy, v Otavě jsem si vzal kufry a všechny věci a odlítal jsem až o den později. Takže já jsem pak ve výsledku byl skoro 3 dny na cestách. A když jsem přijel domů, tak jsem byl rád, že jsem byl rád už potom. Když jsem říkal, OK, už nikam necestuju nikdy. Ale... Věřím, no, ale tak to dává logiku, že jsi nechal ty věci, že jo, normálně jako v Otavě a potom ses proto vrátil a zpátky. No, to je úžasný. A doporučil by si takovejhle program vlastně ostatním lidem, ostatním zájemcům? Hodnotíš to celkově jako dobře? Mně by přišla hrozná škoda, nebo přijde mi to hrozná škoda u lidí, co tohle to nevyužijou. Že, jak jsem říkal na začátku, už nikdy v životě vám tady nikdo před sebe nedá, já nevím, jestli můžu říkat ty konkrétní částky, asi radši ne, ale už prostě nikdo vám jako nedá ten balík peněz jako před vás a jako běž tady na půl roku někam, my za tebe budeme platit sociální, zdravotní, máš status studenta, nemusíš nic řešit, můžeš tady půl roku učit nebo můžeš tady půl roku studovat. Jo, s tím studiem by to bylo asi horší. To v těch neevropských zemích úplně u toho programu Erasmus Plus nefunguje. Každopádně já bych to mohl doporučit úplně každému. Jako, ať už z té lidské stránky, že člověk pozná jinou kulturu, jinou mentalitu, ať už těch Kanaďanů, anebo i těch lidí vlastně, s kterýma pracuje, tak jasně. Člověk tam nabere nějaký pracovní zkušenosti, naučí se trošku vlastně komunikovat s lidma, což já tím, že jsem studoval, nebo jsem měl většinou práce jako online, tak jsem tuhle zkušenost tolik neměl. Takže takový jako měkký skills, soft skills mi to dalo, tak to. A pak když jsem vlastně točil reklamu pro velvyslanectví, tak to mě taky dostalo úplně do jiné sféry, s čímž jsem vlastně nepočítal a tahle možnost se pak otevřela už během toho pobytu. A pak zase i ten dětský tábor, na kterém jsem byl, tak to teda dost jako připomínalo takový ten pionýrský kemp, ale taky jako člověk se tam naučí trošku jako jinak přemýšlet nad těma věcma a celkově jako získá jako trošku širší vhled, což asi když si byl v tom Vancouveru, si taky tady k něčemu podobnému došel, že hele, my nejsme jenom, se nemusíme jenom omezovat na ten jakoby styl přemýšlení, což ti Američani jako myslí úplně jinak. U nás my trošku jako máme problém s tím, že se jako bojíme prodat, že když někdo jako si v něčem věří nebo si myslí, že je v něčem dobrý, tak se to automaticky bere jako nějaký vychvalování. Jo, prostě když něco umíš, tak jako pochval se, proč ne? Jsi v tom dobrý, strávil jsi na tom prostě stovky, tisíce hodin práce, tak jako proč by ses nepochválil? Nebo prostě neřekl, hele, myslím si, že tohle to umím. A jako Američani prodají úplně všechno. Oni tady vezmou nějaký kus komína a jsou ti to schopní prodat jako to nejlepší, co si jako kdy mohl získat, jo. Zase to je úplně jako druhý extrém, ale dá se z těch pobytů hrozně získat, si myslím. Záleží, kam člověk jede. Nevím teda, jestli lidi, co pojedou na Erasmus na Slovensko, získají takovou zkušenost, ale třeba jo, třeba se pletu a nebyl jsem tam nikdy. Ne, jako myslím si, že asi objektivně ne. Asi objektivně to ani nejde získat takovouhle zkušenost, jako když jedeš přes půlku světa sám, že jo, prostě do anglofonní, případně i frankofonní země.
Takže myslím si, že určitě ne, ale jo, souhlasím s tím, jako zvlášť prostě tím, že jsme i podobně starý. Myslím si, že jako ty pocity tam jsou určitě podobný i v tom, že člověka to rozhodně posune dál, jo, jako doporučil bych to určitě každému mladému i staršímu člověku se vydat takhle do Kanady na vlastní pěst, ať už třeba přes takovýhle program nebo working holiday, zkusit si tam třeba aspoň pár měsíců pobejt a člověka to hrozně jako posune vpřed a zároveň mu to otevře hlavu a ukáže mu to různý směry a jo, je to pravda, hrozně, tak jsem rád, že to takhle jako doporučuješ, že Kanada v tobě zanechala takovýhle pocity. No a povídej. Jak říkáš, a další věc je, já teda jsem byl do té doby na univerzitě, tak jako najednou člověk do toho skočil, prostě musí si najednou všechno zařizovat sám, i když já jsem teda měl obrovskou podporu té rodiny, kde jsem byl, ale je to prostě jako skok do vody, jo, a uč se. A řekl bych, že i do života mi to dalo jako spoustu sebevědomí, že když teďka jakoby přijde nějaký neznámo, takže už z toho nebudu mít strach, protože jako když někdo jede někam jako blízko, tak kdykoliv prostě o tom víkendu si zajede domů, když se něco jako podělá, tak prostě za chvíli je zpátky a nějak se to jako vyřeší, že jo, ale v Kanadě tam nic takového, žádná takováhle záchranná brzda není. Tam je... No, souhlas, ale ono to je vlastně dobře, protože jedině, když člověk jako nemá na koho se třeba obrátit, jako myslím tím třeba ty kamarády, rodinu, jako svoji rodinu, nemyslím teď tu dočasnou rodinu v Kanadě, tak si myslím, že právě ten skok do té vody je asi úplně ten nejlepší, protože jedině tak se člověk může posunout, než když má všechno nalajnovaný a vždycky jako ví to někdo vyřeší. Tak tohle to si myslím, že právě, když záleží prostě s čím tam člověk jede, jo, někdo tam chce mít co nejmíň jako nebo chce tam co nejvíc bezstarostný pobyt, někdo zase zatím hledá nějaký dobrodružství, takže je to určitě různý, no, každý má úplně jiné očekávání od toho. Já teda můžu říct, že ta rodina, ve které jsem byl, tak jsem jí neuvěřitelně vděčnej, že ti mě jako přijali za vlastního. Nikdy jsem se tam necítil, že bych tam byl jako nějaký jako host. Vždycky jsem měl jako pocit, že jsem součást rodiny, brali mě na všechny vlastně rodinné akce a bylo to vlastně moc fajn. Takže v tomhletom směru to bylo taky jednodušší pro mě. To je moc hezký, to zní moc hezky, no. Ještě vlastně se zamýšlím nad tím školstvím. Vnímáš tam nějaký zásadní rozdíly mezi tím kanadským školstvím, ten přístup k těm žákům, nebo chápu, že třeba to nemáš úplně tak jako když to srovnáš se svýma zkušenostma studia a tak dále, ale vnímáš tam nějaký zásadní rozdíl v tom přístupu ve školství? No, teďka to bude hodně subjektivní na tom, co já jsem jako zažil a mně přijde, že tam relativně člověk, když si vybere nějakou střední školu, že tam může relativně jako proplout a nebude mu to dělat jako žádný větší problém. Nemají takový jako všeobecný přehled, bych řekl. A kolikrát jsem jako narazil, když jsem se s těma Kanaděnama snažil jako vtipkovat na nějaký úrovni z nějakých obecných znalostí, tak často jsme jako nedošli k tomu, že moc jako nechápali, co tím třeba myslím. A pro spoustu Kanaďanů tak Československo jedině, Česká republika většinou ne. Když někdo zná Českou republiku, tak to už pak jako k ní má nějaký kořeny, jinak většinou jsem se s tím nesetkal. Takže v lepším případě Československo, jinak jako OK. Jo, je pravda, že já si taky vzpomínám jsem byl na dovolený v Irsku, jel jsem tam tou tramvají, kecali jsme tam s rodinou a nějaký právě Ir se nás zeptal, odkud jste, jako jak to hovoříte? A my jsme z Česka, on Československo, to vím, ale Česko neznám. No, tak jsme se rozdělili, před asi 20 lety. jo, tak koukám, že to je asi všude stejný, no. Je to všude stejný. A co se týče toho univerzitního systému, tak tam zásadní rozdíl v té Severní Americe je v tom, což není nic jako neznámého, že si berou studenti ty půjčky a platí za to obrovský prachy. Mm-hmm. To bych jako bral hodně na pováženou, jestli na tu univerzitu jít, s tím, že vylezu po 5 letech a budu mít jako dluh na sobě obrovský. No. Záleží, asi každýho volba. Takže je to i v té Kanadě takhle, protože jako samozřejmě o Americe to jako se říká všude, že se ty studenti, prostě tam my si tady bereme
půjčku prostě na bydlení a oni si berou půjčku na studium, jakoby, takže jestli je to podobný teda takhle v té Kanadě. Je to úplně stejný, nevím, jestli částky jsou podobný, ale berou si většina studentů půjčku. OK. No a připadá ti, nebo jak třeba na tebe působí ty učitelé, protože jako obecně školství v Česku mně přijde, má to takový dvě mince, jo, ale obecně mně přijde, že studentama nebo širokou veřejností je spíš kritizovaný, jo, za to, že ten takový přístup, zastaralý přístup, jo, studenti imrvére nespokojený s tou výukou, učitelky často jako jsou, samozřejmě vážím si všech učitelů, učitelek, ale ty učitelky jsou často jako, že tam své osobní problémy trošku do toho dávají, hodně často řvou na ty děti a podobně, tak jestli je to třeba i takhle v té Kanadě, nebo jestli ten přístup je úplně jiný? No, já si myslím, že ten problém sahá trošku hloubš a myslím si, že to je problém dost i minulého režimu, že učitelé byli jednu dobu na trošku vyšší úrovni, než byli teď, že byli na úrovni těch doktorů, právníků, ale tím i, jak to bylo všechno zatížené tou ideologií, tak ta pozice toho učitele trošku spadla. A je to trošku blbý, jo. Většina lidí do toho nemá úplně vlastně vhled, co ta práce toho pedagoga obnáší. Že ono to nefunguje tak, jak si většina lidí myslí, že učitel přijde, odučí si svých 5 hodin a jde domů. Tomu předchází jako spousta příprav, zároveň ten učitel je psycholog, řeší další vlastně spoustu administrativy, co už většina lidí nevidí. A pak dneska jako všichni tak mají pocit, že tomu učiteli do toho můžou mluvit. Nikdo nepřijde za doktorem a řekne mu, hele, neměl bys to dělat takhle, tohle je špatně, ne. Všichni jako to respektujou, ale u toho učitele to z nějakého důvodu takhle nefunguje. Což v té Severní Americe, co já jsem navnímal, tak ten učitel tam je mnohem váženější a je i platově mnohem líp ohodnocený. To mě vlastně odradilo i od toho, že bych vstupoval do školství, když jsem objevil ty platové třídy a to, jak celý ten systém funguje, tak člověk musí v tom školství strávit 20 let, aby byl na nějakých jako dobrých penězích. A říkám si, člověk, co ze začátku to bude strávit neuvěřitelně času. Jestli si pak už učitel po několika letech udělá hodiny a nebude je měnit, tak si myslím, že sklouzne časem k tomu, že ty hodiny nebudou efektivní a prostě dobrý učitel potřebuje neustále nějak tu výuku vyvíjet, zlepšovat a je to tedy pedagog, vychovatel, psycholog, zároveň dělá administrativu a myslím si, že za to nejsou učitelé tady ohodnocení a to je možná i ten z důvodů, proč přistupují někteří učitelé k té práci, jak k ní přistupují. Tudíž se z toho pak stává takové to jako začarované kolečko. Mm-hmm. To je zajímavý vhled, určitě bych řekl, že i pravdivý, no, ale ty to ještě říkáš, jako je to podtržený tím, že prostě jsi jakoby studovaný, že jo, v tom oboru vidíš to do toho určitě jako jinak, líp. Je to jako zajímavý, no a takže teda říkáš, že v Kanadě ty učitelé jsou vážený, dostávají dobrý peníze, je tam jako to motivační dělat toho učitele oproti třeba Česku, protože člověk jako, ty studovaný lidi, já jako právě proto říkám, že si těch učitelů vážím, protože vím, že co oni všechno vědějí, jak by to mohli zmonetizovat mnohonásobně líp, než v té škole, kde se tam prostě jako kdyby jako mordujou třeba s těma dětma, který nechtějí se učit, jo, a tak dále. Tak jako respekt všem, no. Já si myslím, že je to poslání, že ten, kdo chce být učitel, tak proto prostě musí jako žít a dejchat. Není to o tom, že by si šel do školství vydělat peníze. O tom to jako není. Mm-hmm. A řekl bych, že v té Kanadě tak je to jako trošku jiný. Mm-hmm. A převládá tam spíše, jako jsou tam muži učitelé nebo ženy jako učitelky, protože v Česku jsou spíše ženy, tak jak je to v Kanadě? Takhle, já jsem tam učil na základní škole jenom v sobotu. V sobotu, kdy tam bylo jako minimum personálu, takže tady na tu otázku ti nedokážu odpovědět. OK, dobře. No, tak to. Ale zajímalo by mě to, každopádně nevíme. Dobře, super, no, ještě přemýšlím,
na co se tě zeptat právě ohledně třeba té Ameriky. Jaký jsi tam třeba jakoby vnímal nejzásadnější rozdíl mezi těma Spojenýma státama? Samozřejmě byl jsi tam jenom na dovolený, jako je to jiný, než žít někde v nějaký zemi i třeba pár týdnů, ale jaká nejzásadnější věc, jakou nejzásadnější věc vnímáš mezi Spojenýma státama a Kanadou? Jo, popravdě nevím, jestli jsem tam zaznamenal tak velký rozdíly. Kromě toho, jako že tam člověk vidí všude jako americký vlajky, jak oni jsou na to hrdí, tak za ty 3 týdny, co jsem tam strávil, asi nemůžu říct, že bych viděl nějaký obrovský rozdíl mezi nima. Možná v tom, že v ty Američani tak jsou takový víc jako důvěřiví obecně než Kanaďani, ale jinak za tu dobu jsem si asi ničeho zásadnějšího nevšiml. Dobře. Když bych chtěl jako hodnotit nějak ty města, tak tam asi by jsem viděl jako víc problémů, co se týká toho jako bezdomovectví, že tam ta kriminalita bude něco horší. I třeba s porovnáním s Torontem a Vancouverem, tak mi to Amerika přišla mnohem jako složitější v tomhle směru. Rozhodně souhlasím s tím, že i ta kriminalita tam je mnohem vyšší. Mě zase třeba z mýho osobního pohledu, procestoval jsem západní pobřeží, východní pobřeží. Kde jsi byl? Byl jsem v San Francisku, v LA, procestovali jsme Nevadu, Utah, Arizonu, jo, Grand Canyon, Las Vegas, zároveň jsme byli i v New Yorku, ve Washingtonu DC, i v Seattlu teda jsme vlastně byli, jsem si teď vzpomněl, ale působila ty Spojené státy na mě působily jako ikoničtějc, jo, než ta Kanada. Samozřejmě člověk to má nakoukaný z filmů, jo, z těch různých jako sociálních médií, ale jako kdyby bylo to osobnější takový, jo, že ten Vancouver na mě místy působil takový vlastně jako bezduchý město, který nemá vyloženě to svoje, jako toho svého ducha, jo. Ale ocitl jsem se v San Francisku, což je prostě o pár set kilometrů dál. A tam to prostě na tebe dejchne, jo. Úplně jako ta nedávná historie, ty hippies, všechno, jo. Úplně to má takovej toho ducha. Ten Vancouver na mě úplně tak nepůsobil, ale všechno to bylo ještě mně přijde větší, jo, jako samozřejmě srovnání Kanada, Evropa, jo, tam všechno velký, dálnice velký, silnice široký, auta velký, ale ty Spojené státy to bylo ještě jako o 0,5 až 1násobek větší mně přijde než ta Kanada. Takže jste si půjčovali auto a jeli jste z Vancouveru? Ne, půjčovali jsme si auto v LA, my jsme vlastně jako kdyby do San Francisca jsme letěli zvlášť a do východního pobřeží jsme letěli zvlášť, ale půjčovali jsme si auto v LA a procestovali jsme to vlastně taky jako kolem dokola, tam vlastně přes ten Grand Canyon, Antelope Canyon, až jsme se vrátili zpátky do LA a zase jsme zamířili zpátky do Vancouveru. To jste to vymysleli možná chytřejc než my. Záleží, no jako já si myslím, záleží, co chceš vidět. My jsme fakt chtěli vidět jako ten divoký západ, což na tom severu, jakoby, nebo severozápadě té Ameriky není úplně tolik, ale zase třeba to, jak jsi to popisoval, ty mě taky přijde jako fajn. Z toho Vancouveru si to tak celý oběd, že jo, tu ten stát Washington, Oregon a tak. Já jsem tam spíš myslel v tom smyslu, že my jsme si řekli, hele, tak ušetříme za ubytování 1 noc. Tam z Vancouveru, že jo, do San Francisca, tak je to nějakých 20 hodin cesty a člověk prostě jede, kolik to je, 700 mil rovně a že se budeme střídat, že se pak vyspíme na nějakém odpočívadle a že to prostě projedeme v pohodě. Byli jsme 2 řidiči, jo. A jako asi taky pak poznám, že tam žádný odpočívadla u těch dálnic nejsou, jsem tam nějaký jako fast foody, obchodák a všude jako shiny světla. Takže jak říkáš, na tebe jako dejchlo to San Francisco, že bylo taky hrozně osobní, tak my jsme tam přijeli po tom, co jsme den nespali ani minutu a dejchlo na mě tak jako ten první bezďák v Mekáči, jo? Když jsme tam skoro usínali. Takže si myslím, že jste jako zvolili tu chytřejší variantu, že my jsme to prostě jako chtěli, hele, ušetříme i čas nějaký a pak jsme jako, ten první den byl náročný. Věřím. No, jako to San Francisco mě uchvátilo i v tom počasí, protože my jsme tam fakt strávili jako celý den, od rána až úplně do večera. My jsme během toho jednoho dne zažili třeba 3roční období, jo, prostě ať to byl jako takovej ten déšť, úplně zima, chladno, prostě jo, mlha všude, tak za hodinu najednou sluníčko, totální léto a pak když jsme odjížděli, tak to zase bylo takový jako trošku do toho podzima, že ten západ slunce a tohle, jako to je úchvatná věc na tom San Francisku, rozhodně kdokoliv bude na západním pobřeží nebo i východním, tak to San Francisco doporučuju, no. A podívali jste se na Golden Gate, měli jste to štěstí, že nebyl zrovna schovaný za mrakama?
Jo, měli jsme to štěstí, vlastně my už jsme to viděli z dálky, jak tam je vlastně ten pír a zároveň i potom taková ta rozhledna, tak už od tam ten most viděli a právě jak ta mlha tam byla, tak ta mlha se postupně zvedla, zmizela a nádherný to byl ten most, jako hodně ikonický, no. Řekne si člověk most, jako most, třeba v Vancouveru je hodně podobný most tomu, co je ten Golden Gate, ale je to úplně jiný právě, no. A je to taková ta zajímavá aura, kterou úplně nedokážu popsat, nedokážu si ji vysvětlit. Je to fakt možná zase subjektivní vnímání i tím, že je to prostě ikonický z těch filmů, ale má to fakt jinou atmosféru, ty Spojené státy, než ta Kanada. Ale jako všechno prostě záleží podle toho, jak co kdo vnímá, co komu se líbí. Asi jako z těch všech měst, co jsme navštívili, tak to San Francisco mě teda oslovilo asi ze všeho nejmíň. I tím, že tam mi přišlo, že ta koncentrace i těch bezdomovců byla jako největší, že jako se člověk jako z toho nehnul. Jasně, ten Golden Gate, Alcatraz, to bylo super, ale neoslovilo mě to tolik jako pak třeba Los Angeles. Já jsem zjistil, že v Richmondu, v té oblasti, kde je vlastně největší kriminalita ve Spojených státech, tak pracuje pan detektiv Mareček, tedy původně český policista, a v Americe taky jako běžný, že jako ta policie je nastavená tak jako hele, my sloužíme vám, my sloužíme lidem. Takže lidi, když se domluví, občani, Američani, tak se můžou podívat na stanici a oni jim ukážou, jak to funguje, ukážou jim auta, všechno a říkám, hele, to by bylo super, kdyby jsme jako tohle si mohli projít. Takže když jsem zjistil, že pan Mareček tam pracuje, tak jsme zavítali do Richmondu na tu policejní stanici. Tam nám nějaký pán jako řekl, hele, no on zrovna před chvílí odjel, nebo skončila mu šichta, tak smůla, no, tady vám dám telefon, můžete mu zkusit zavolat, ale teď má dovolenou. No, tak jsme odjeli a za 5 minut za náma rozhoukaný policejní auto, říkám, co jsme udělali. No a pak z auta pak vystoupil pan Mareček, tak se s náma přivítal a my se tam byli 3 dny, tak o 2 dny později, tak jsme se s ním dohodli a že nás provede po stanici. Jo, tak nám tam v tom Richmondu ukázal celou tu jejich policejní stanici. On tím, že byl detektiv, tak tam měli přesně jako takovou tu tabuli jako z těch filmů, kde měli napsaný ty jména, jako co se jim stalo a jestli to je vyřešený nebo nevyřešený, jo, jako úplně typický jako ty stoly z těch filmů. Ukázal nám auta, kvéry, víceméně i pak podzemí, kde byli celý, jo, zrovna tam spal nějaký výtržník, co si tam jako po divoký noci asi spravoval chuť, jo. A to bylo jako takové jako trošku náhled, co si myslím, že se jako nepovede běžně těm turistům. A co mi říkali i na té stanici, tak jako je to spíš pro ty Američany. Takže díky tomu, že on tam byl a byl teda hrozně vstřícnej, jo. On měl osobní volno a na tu stanici to měl snad 40 minut autem, takže on kvůli nám tam přijel ve svém osobním volnu, aby nám to tam ukázal. Tak to je za mě asi takovej highlight jako toho San Francisca. Hustý. To zní skvěle, no, jako to si myslím, no, že nezažije každý, to je pěkný. To je jako fakt hustý unikální zážitek, no. Jo, jako prostě myslím si, že každý, kdo žije, jako po nějakou dobu žije v té Kanadě, jo, ať je to ten working holiday, tyhle výměnný programy, tak nebo pobyty, tak si myslím, že každý by měl zajet právě do těch Spojených států, se podívat, srovnat si to, zažít si to. Je to prostě lepší, než tam letět z Česka, že jo, přes půlku světa, zvlášť na to západní pobřeží. No já se tě zeptám závěrem ještě, vrátí se někdy do Kanady? Máš tam chuť zase někdy jako letět, třeba i jako turista za přírodou? Já jako poklepu, ale tím, že jsem tam navázal i spoustu kontaktů, mám tam spoustu známých kamarádů, tak bych se tam chtěl určitě vrátit. A mám tam pár restů, co jsem nestihl. Rozhodně bych se chtěl podívat do Alberty, že jo, Kenmore a veškerý tohle vlastně okolí, tak bych si chtěl ještě někdy projít, to 100%. Rockies, že jo, jako chápu, no. Super. A chtěl bys něco třeba takhle jakoby doporučit nebo říct závěrem pro lidi, kteří se třeba chystají jak na working holiday víza, tak celkově třeba na takovýhle výměnný pobyt třeba za studiem nebo za tou prací takhle na škole? Máš třeba takhle nějaké jako doporučení na závěr? Máš slova? No, asi jenom to, že pokud váháte, tak tyhle ty obavy asi hoďte za hlavu, je možná lepší nad tím moc nepřemýšlet,
protože jako ono je spousta jako neznámých, na který si stejně nebudete schopný odpovědět. A jako takhle, neznám nikoho v mém okolí, kdo by litoval toho, že jel, takže já to můžu jenom doporučit a jako jeďte. Tuto šanci už třeba nikdy v životě mít nebudete. Super. Dane, já ti moc krát děkuju za super strávenou hoďku kecání o Kanadě, o škole, tam o tvém zážitku a celkově o Spojených státech a podobně. Že já ti moc krát děkuju, bylo to super a budu rád, když se třeba zase někdy sejdeme, třeba na nějaký jiný téma podrobnějc a určitě zůstaneme v kontaktu. Já děkuju, Marku, za pozvání, bylo to fajn. Není vůbec zač, tak jo. Já děkuju všem posluchačům a divákům, že dokoukali až do konce. Určitě nás nezapomínejte odebírat, kompletně už vysíláme na YouTube, takže aby vám neunikly žádný novinky nebo nějaký nový zajímavý videa, tak nezapomeňte odebírat. Tak jo, já všem moc krát děkuju a mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.